Soroš na hradě. Prezident Čík definitivně prokázal čí loutka. V Evropské unii se utahují šrouby totality, co přinesou nejbližší novinky, které se k nám z Bruselu valí bez odporu našich domácích politiků. Bude budoucnost testování porovná sociálnímu kreditu? A jak může LGBT NSDAP ideologie zabít dospívajícího jedince? Tohle a mnohem více nabízí 49. politicky nekorektní zprávy roku 2023. Vítejte u zpráv, které mají uhlíkovou stopu pořád nižší než cestování von der Leyenové jejím soukromým tryskáčem. Vrátíme se ještě jednou na takzvanou stávku ze 27. .11 2023. Tu prý totiž infiltrovali pro ruské síly. Rád bych ale poukázal na naprostou degeneraci vysokého školství, prokázanou následující citací. Podle novinek CZ přijde míting, který se v rámci stávky odehrál na Pražském malostranském náměstí, nešťastný i Petru Bajerlovi, který je šéfem vysokoškolských odborů. A teď pozor, co on řekl ke Sterzikovi, který je ústředním tématem celé této kampaně, a podle učitelské platformy, která je mimochodem zprostředkovaně spolupracuje s Aspen Institutem Sorošem i Klausem Schwabem, je právě Sterzik ruský kolaborant. Bayerl řekl, že slyšel, že tam vystoupil nějaký dezinformátor. Toho člověka prý vůbec nezná, jen někde četl, že je nějak kontroverzní. Ani na tom náměstí nebyl, Sterzika neviděl, ale kdyby tam tom náměstí byl, na pódium by prý nešel. Tohle je, přátelé, předseda vysokoškolských odborů. Někdy něco slyšel, četl, tak tomu hned věří a na člověka, kterého nezná a nikdy v životě neviděl, o něm neslyšel nic objektivního, má na základě něčeho, co někde četl nebo někde slyšel, už jasný názor. Takhle funguje vysokoškolský sektor. Drby a pomluvy jsou cenější, zvláště na základě toho, kdo tyto drby a pomluvy šíří bez ohledu na její skutečnou faktičnost. Nikdo z médií totiž neukázal ani na jednu skutečnou dezinformaci nebo jakýkoliv proruský příspěvek pana Sterzika. Liptargy dementokraky totiž žádné důkazy nepotřebují. Kem si stačí někde přečíst nebo si něco poslechnout, že je někdo zlý a je hotovo. Takhle se v liptarní scéně pracuje s fakty. A mimochodem, Petr Bayerl je členem takzvaného Edukonventu, který má za cíl přetvořit české školství a hádejte, čí zástupce v tom panelu také je. Například Markina Břeňová z Open Society Foundation a Milan Vašína z Aspen Institutu. Tak to asi hovoří úplně za všechno, že? Takzvaní bojovníci proti takzvaným dezinformacím se neustále vysmívají lidem, kteří tvrdí, že miliardář George Soros, který si nahrabal machinacemi z penězi Britů z konce 90. let, podniká politické změny bez politického mandátu a má obrovský vliv. Jeho syn, který mimochodem před necelými dvěma měsíci slíbil, že po převzetí impéria Open Society Foundation bude toto impérium více mířit i na Českou republiku, najednou jen tak navštívil českého prezidentčíka Petra Pavla. Jak je možné, že nový šéf vlivového nedemokratického megaspolku najednou navštívil praský hrad? Je to jednoduché. Jedná se o jeho lidi. Vohralíková, Kolář a další, kteří s Open Society spolupracují již dlouhodobě. Agent, který nemá žádný politický mandát, ale politiku jeho organizace ovlivňují po celém světě a pomáhá dosazovat politiky pohodlné pro zavádění liptargí, dementokracie a fanatického progresivismu, svoji návštěvu prezentoval na svých sociálních sítích, zatímco prezident Čík to nějak nekomentoval. <laughs> Proč asi? Protože je jasné, že je to v podstatě člověk, kterého lze přiřadit pod nálepku Iluminát. Ale Iluminát zní příliš konspiračně. Je to zkrátka člověk, co stojí nad politiky a za politiky. V USA například George Soros dosazoval do pozic prokurátory, kteří nyní v ulicích v podstatě zvyšují zločinnost tím, že zločince nezavírají do vazby a černochy propouští schválně častěji než bělochy. Chtějí zločin v ulicích a anarchii, chtějí bezpráví, chtějí diskriminaci bělochů, chtějí útlak vůči slušným pracujícím lidem. To jsou sorošovci a ostatní vlivové osoby, které stojí nad politiky a za politiky. Mezi ně můžeme zařadit třeba i organizaci Aspen Institute nebo Klauze Švába. Často spolupracují s nadnárodními korporacemi, které chtějí zavádět neokomunismus. Omezují svobodu slova, omezují lidská práva. Ale jejich zástupci zřejmě stojí frontu před Pražským hradem, kde konečně je jejich člověk. Že to byl za minulého režimu noblesní komunista, který 17. listopadu 1989 dokončoval další semestr postgraduálního studia na komunistického rozvědčíka nedaleko národní třídy, vlastně uzavírá celý kruh. Bude totiž spolupracovat s každým platným či nastupujícím totalitním režimem, ať přichází z východu či západu, jen aby byl ve funkci. To je náš prezidentčník a lidé kolem něj. Alespoň jednou za čas zvítězí v totalitním západě svoboda slova a jako výjimka potvrdí trend stále se utahujících šrobů na našich ústech. Helsinský odvolací soud zprostil veškerých obmění, která byla vznesena proti političce Pejvi Resenen a biskupovi Johanu Pohjolovi za takzvanou nenávist. V čem spočívala? Poslankyně A, bývalá ministrině s biskupem, napsali na tehdejší Twitter pár veršů z Bible, kterými se snažili obhajovat manželství jako svazek pouze muže a ženy. Verše, které k tomu oba vyšetřování použili, označují homosexualitu za hanebnost. Následně došlo k nahlášení tohoto tweetu úřadům a také bylo k obmění použito brožurky, kterou politička propagovala v roce 2004, kde se mimo jiné píše, že dalšího člověka může stvořit jen muž a žena. Obžaloba na první osvobozující rozsudek z roku 2022 reagovala tak, že v zájmu ochrany důstojnosti a rovnosti homosexuálů je nutné vyloučit výroky političky ze svobody projevu tím, že budou brány jako kriminální. V případě odsouzení by oběma hrozilo až dvouleté vězení. To se nakonec nestalo. Po čtyřech letech soudů a uhánění policií by mělo být konečně hotovo a oba dva obmění by navíc měli dostat slušné očkodné za čas strávený v soudních síních. Mnozí označovali tento proces za zkoušku svobody slova ve Finsku. Tam, jako v mnoha dalších tzv. západních zemích, vznikl zákon proti šíření nenávisti. Na jeho základě je možné, aby prokurátor tři roky popohánil vysoce postavenou celostátní političku za něco, co napsal na Twitteru a za skoro 20 let starou nepohodnou brožurku. To je možná ještě obludnější, neboť brožurka je daleko starší než zákon samotný, na jehož základě i její šíření bylo vyšetřováno. To znamená, že státní zastupitelství může ve Finsku pronásledovat lidi i za to, co zcela legálně řekli či napsali někdy na přelomu milénia na základě zákona, který vznikl až roky poté. Retrospektivní platnost zákona je v tomto konkrétním případě zcela obludná. Jedná se tak sice o vítězství v jednom procesu, Svoboda slova je však ve Finsku vážně ohrožena. Stejně jako v úplně všech zemích, kde se s potíráním tzv. nenávistných projevů, které se od dezinformací liší jen tím, že jsou prokázané a faktické, jen ta fakta někoho uráží. Přesně. Tohle je mimochodem obsaženo i v unijním Digital Services Act. Můžete tak očekávat, že podobný zákon s podobně přísným přístupem bude brzy platit a bude široce uplatňován i v České republice. Evropská unie poruší všechna možná napsaná demokratická pravidla, aby prosadila svojí a opět se pokusila rozložit celou Evropu. Do hlasování o konečné platnosti brzy zamíří Migrační pakt. Brusel chce hlasování uspořádat dříve, než budou další volby do Europarlamentu, kde logicky očekává posílení stran, které jsou k totalitním a fantasmagorickým plánům Berlína a Bruselu skeptické. Chtějí tak obejít klasický demokratický proces a co nejpevněji utáhnout šrouby. Migrační pakt sebou přinese migrační kvóty, přestože v roce 2020, kdy byl vydán, český rozhlas naprosto porkazatelně lhal když tvrdil, že žádná země nebude na základě tohoto migračního paktu nucena migranty přijímat. Tuto naprosto šílenou obludnost, kterou si Evropská unie může dovolit hlavně kvůli Lisabonské smlouvě a souhlasu Víta Rakušana, nejspíše europoslanci schválí. Česká republika bude tedy nucena přijímat muslimy, kteří v ostatních státech způsobili terorismus, zvýšení počtu krádeží, násilí, znásilnění a obrovské náklady na sociální dávky. Za každého nepřijatého migranta bude Česká republika platit v přepočtu necelých 500 tisíc korun ročně. Jeden nepřijatý migrant bude tedy stát více peněz, než průměrný Čech vůbec vydělá. Naopak, jako správný vlastní zrádce, si vít dozimetr islamizátor Cenzuršan nevyjednal to, aby Česká republika dostala podporu za již přijaté Ukrajince, kteří prchli před válkou, a to převážně z těch částí Ukrajiny, kde válka reálně neprobíhá. Stručně řečeno, východní Ukrajinci mají peníze na to zdrhnout maximálně 50 kiláků od fronty, západní Ukrajinci uplácní úřady a v drahých autech odjedou do Evropy. Vít dozimetr islamizátor Cenzuršan tak prokázal, že jeho původní příjmení definuje jeho chování vůči českým obyvatelům. Opovržení. Chuť Českou republiku zlikvidovat a rozložit a přidat jí do moci cizím státům. To je zřejmý cíl našeho ministra vnitra, který neustále hledá vnější nepřátele, ale nejvíce nepřátelsky se chová spoustelou Evropskou unii právě on sám. Součástí migračního paktu krom kvót je i úřad EUAA, který bude posílat úředníky přímo do členských států, bude dohlížet na dodržování kvót, lidských práv jen ilegálních migrantů a nahlašovat jakékoliv problémy. Nahlášení poputuje na Eurokomisi, která bude vyzývat k nápravě. Následně může celou věc předat výš a v krajním případě zbavit členský stát dotací, které EU platí například z obrovského 20 bilionového úvěru, za který ručíme my jako členské státy, či odebráním hlasovacích práv v rámci Unie. Je to jasná totalita. Navíc k odpovědnosti nebudou hnány členské státy na okraji šengenského prostoru, které budou moci dále zcela záměrně zvát migranty, přijímat a dále nechávat přerozdělovat mezi ostatní státy evropské unie. A pak, že náhrada obyvatelstva je jen konspirační teorie. Tak dementní prostě nikdo být nemůže. Tohle musí dělat schválně a s jasným cílem. A ještě jednou Brusel. Krom toho, že se chystá prosazení migračního paktu, kousíček od konečného odklepnutí je i Digital Services Act. Podle všech médií a podle Bruselu se jedná o zvýšení kybernetické bezpečnosti a ochranu před terorismem. Podle toho, co reálně čtete v navrhovaném dokumentu, je realita opět trochu odlišná. Propagandu Evropská unie a její poslušná média umí velmi precizně. Tak si to zopakujeme. DSA není jen odkrytí algoritmů sociálních sítí, které tak musí odkryt tok, jak zvýraznují viditelnost příspěvků a o které se jedná. DSA obsahuje také povinnost mazat nelegální obsah. Jak ale od roku 2021 víme, Brusel považuje například některé údajně pravicové vtipné obrázky za podporu terorismu, takže chápete, kam se tím míří. Bude se mazat o 106%. Navíc všechny smazané příspěvky budou spadat pod zákaz znovu sdílení, tedy jakmile se jednou něco smaže, nebude možné to na sociální síť znovu nahrát, protože EU sociálním sítím přikazuje sledovat každý příspěvek a pomocí umělé inteligence tyto příspěvky mazat zcela automaticky. Týkat se to má i tzv. dezinformací. Pokud tedy bude někdo tvrdit, že například vláda nebo EU chystají nějakou progresivisticky totalitní šílenost, vláda nebo EU to odmítne, sociální sítě to smažou a za půl roku se zjistí, že to ta vláda nebo Brusel fakt chystají, nebude již možné na tom, na sociálních sítích, diskutovat. EU přesně tohle použila při migračních kvotách či zákazu olova, česká vláda to například použila při diskriminaci neočkovaných proti covidu a mezinárodní organizace tohle použily při zvádění mezinárodních očkovacích pasů, které jako dezinformace vydržely půl roku, aby se pak staly realitou. Navíc vlády v jednotlivých zemích již začaly na DSA reagovat přesně tak, jak kritici DSA očekávali. Jakmile dojde k raktifikacím, tak například Francie bude z internetu mazat organizátory demonstrací, o kterých si vláda bude myslet, že by mohly být nepokojné. Německo má již nyní připraven seznam nepohodlných, údajně krajně pravicových médií, které nechá příkazem smazat ze všech sociálních sítí. Stejně tak jim zakáže přístup na kiskové konference, protože kritikou ultralevicové migranty vítající a klimaticky komunistické vlády se tato média údajně dopouští nedostatečné úcty k autoritám a tak dále. Přísný dozor úřadů a smazání za jakoukoliv chybu čeká v Německu jedinou reálnou opozici. AFD, přestože boduje v údajně demokratických volbách, je ohrožením demokracie. Německá vláda hodlá DSA využít k podrobnému sledování AFD jako jediné politické strany, kterou vůbec takto budou sledovat. DSA je tak prokazatelně totalitní nástroj na kontrolu názorů na internetu. Pokud kdokoliv tvrdí cokoliv jiného, lže. A všimněte si, že takto lžou úplně všichni prounijní politici a úplně všechna mainstreamová média. Úplně. Je to systém, zcela propracovaný. Tak já jen, abyste si naivně nemysleli, že se EU rozpadne. Takto propracovaný systém s takovou podporou médií, s tolika dosazenými politiky přes Aspeny, Soroše a Šváby, s tolika penězi daňových poplatníků na účtech a s možností půjčit si na naší odpovědnost peněžní objem srovnatelný s pěky českými státními rozpočty, se prostě nerozpadne a buď zdrhneme, nebo nás zcela pohltí a zajme nás do totality. Klimatická ideologie jede do další úrovně, před kterou jsem varoval již před dvěma roky. Ta úroveň je jediný správný názor na označení všech ostatních názorů za dezinformace a navíc spojené s Ruskem. Provládní seznam zprávy totiž začaly šířit paniku o dezinformacích o těžařských koncernů, které jsou na stejné straně s Ruskem a přispochybňují Green Deal Great Reset. Respektive zpochybnění změny klimatu, což v České republice podle Asociace pro mezinárodní otázky způsobil hlavně tehdejší prezident Klaus. Jenže popírání změn klimatu je nálepka, kterou dostává každý, kdo odporuje zavádění klimatického komunismu. Zprávu o dezinformacích o klimatickém alarmismu vydala opět další, vám absolutně neznámá neziskovka se jménem Akce proti dezinformacím o klimatu. E, takže je to tady, přátelé. Cokoliv, co bude spochybňovat zavedení Green Deal Greater Set komunismu, bude nově dezinformace. Proti dezinformacím budou bojovat úřady Evropské unie. A tak budou zakázány jakékoliv pochybnosti o zvádění tohoto zeleného komunismu. Dezinformátor je podle zprávy úplně kdokoliv, kdo jakkoliv kritizuje například tzv. klimatické aktivisty. Například i ty, kteří blokují ulice. Jakmile je podle vás někdo klimatický fanatik, jste dezinformátor. Píše to neziskovka a stahují z ní jste znám zprávy, takže je to prostě pravda. Něco jako vynález betonových lodí v Sovětském svazu. <tězva> V Londýně došlo opět k zatčení muže, kterého na sociálních sítích kolikrát nesmíte ani zmínit. Tommy Robinson sice necestuje po Evropě jako předák islámské teroristické organizace Taliban, přesto je ve své vlastní zemi brutálně pronásledován a systém se trvale snaží o to ho zabít, což prokázal dvojitým uzavřením do čistě muslimských věznic, kde ho jednou muslimové málem zavraždili, když se pokusili mu do pusy nalít chladící kapalinu a po druhému na samotku, kde strávil daleko víc času než odsouzení znásilňovači a vrazy, muslimové dva měsíce házeli výkaly. Jeho aktivismus mu rozložil rodinu a systém po něm jde neustále, včetně médií. Nyní ho zatkli v Londýně na demonstraci proti antisemitismu. Několik dní předtím nebyl zatčen nikdo z účastníků proti izraelské demonstrace, kde vlály vlajky islámského státu. To víte, muslimský starosta muslimského města Londýn. Policie totiž dala Robinsonovi najevo, že si nepřeje, aby na onu demonstraci dorazil jako účastník či jako řečník. Vzhledem k tomu, že má i novinářský průkaz, oznámil, že se akce zúčastní právě jako novinář. Ani to však nestačilo. Na Robinzona si počkali tři desítky policistů, okamžitě mu tvář vystříkali slzným plynem a odvedli ho do vazby. Z ní byl sice propuštěn na kauci, ale hrozí mu obvinění z porušení pravidel ohledně rozpuštění akce. Na ní bylo podle odhadů policie přes 60 tisíc lidí a obešla se bez jakýchkoliv násilností. Je tak jasné, že Robinson byl zatčen proto, že je Tommy Robinson. Policistům asi vadí, že zabránil tomu, aby si jejich dcery nedobrovolně zapíchali s muslimákama, protože jinak tohle pro následování opravdu nechápu. Systém je navíc nastaven tak úchylně, že zatímco znásilňovač dětí musel Robinson nechat na pokoji a nezobrazovat jejich obličeje, on sám je vystaven ve všech médiích, jako hrozba pro demokracii. Asi pro demokratické znásilňování dětí muslimákama. Celkové zaujetí policie pro muslimy je vidět i v ostatních částech Londýna. Zřejmě na příkaz islamistického starosty policie po městě strává plakáty s fotkami Hamasem držených civilistů unesených z Izraele. Ti jsou není propouštěni, ale výměnou za palestinské vrahy a teroristy. Tak už nezbývá nic jiného, než si na uniformu přišít půl měsíc, černou vlajku ISIS a místo metropolitní policie, dobrý den, zdravit Aláhu Akbar. A máme tu sport. V Irsku došlo k nerovnému zápasu. Alžířan tam totiž nožem napadl děti a pracovníci školy, a to přímo před školní budovou. Pobodal tři děti, než ho zbytek lidí povalil na zem. Úřady sice dlouho spolu s mediálním spermaty tajili původ podezřelého, ale lidé měli jasno a tak vyšli do ulic. A zatímco o tom, že podezřelý je Alžířan, se v médiích dočtete jen sporadicky, O tom, že tisíce brutálních pravicových extremistů chce spravedlnost pro po podané děti, se dočtete úplně všude. To je ta spolupráce prestitutek s liptardními promigračními státními úřady všeho druhu po celém tzv. západě. Ke kritice se ostře přidal i známý bojovník MMA, jeden z nejúspěšnějších irských sportovců a superhvězda organizace UFC, Conor McGregor, který na sociální sítě napsal, že podporuje demonstrace, protože úřady nedělají pro ochranu vlastních obyvatel vůbec nic. Doplnil, že Irové si nesmí nechat ukrást svoji zemi a že Irsko je ve válce. A přestože můžete rusko-ukrajinskou válku slovně tahat i do všech ostatních evropských zemí, válku proti islámským hrdlořezům evidentně vyhlašovat nesmíte a radši si nechte příště uříznout polici. McGregor totiž už čelí vyšetřování policií. Irsko má, stejně jako mnoho dalších zemí na západ od nás, poměrně nově zákon o šíření tzv. nenávistí na internetu. A ano, kritika nelegální migrace je skutečně nenávistný projev. Místo předseda irské vlády osobně jasně prohlásil, že stavení se proti masové migraci samo o sobě hanemné chování, naplňuje skutkovou podstatu nenávisti a je naprosto nepřijatelné. Na jeho slova mimochodem McGregor též reagoval s tím, že ji označil za typicky bezpáteřního. A stejně jako i ve Finsku, je i v Irsku zákon o nenávisti nápadně podobný unijnímu Digital Services Act. Tím pádem budou takto popohání lidé po celé EU. I za fakta. Těšte se na novou dobu plnou lží a cenzury. Sice jsme to tu už měli, ale my do toho musíme spadnout znova, protože nás nesmí napadnout ty čekzity. Hlavně žádné myšlenky na ty čekzity. EU je totiž nejdemokratičtější ze všech EU, které tu kdy byly. A dáme si kulturní frontu. Jedná se o starší případ kultury nerušení, ale rovnou kultury zabíjení lidí, kterou podle tvrzení jedné matky zavedla LGBT NSDAP lobby. A to podle jejího příběhu asi docela odpovídá realitě. Příběh byl skrnutý již v červnu roku 2023, ke mně se dostal až nyní, ale je potřeba se s ním krátce seznámit. Matka Abigail Martinez, která se dostavila ke kalifornickému legislativnímu výboru, vypráví dost drsný příběh. Její dcera Jaly se začala identifikovat jako tzv. transgender. V roce 2016 začala tvrdit, že chce změnu pohlaví. V té době nebyla dospělá, bylo jí 16. Rodiče ale odmítli, aby podstoupila chemickou léčbu a budoucí operaci. A teď pozor. Podle tvrzení paní Martinez byla její dcera na základě tvrzení rodičů, že nepotřebuje změnu pohlaví a jen má psychické problémy, s kterými potřebuje spíše chodit na terapii, odvezena z jejich domu a okamžitě jí byly nasazeny chemické testosterony. Úřady tak v podstatě rodičům zabavily dítě jen proto, že dítě tvrdilo něco o změně pohlaví, s kterou rodiče nesouhlasili. A tak proběhla změna pohlaví se vším všudy. Dcera však nebyla šťastnější její psychické problémy se prohlubovaly. Nikdo ji už nedokázal pomoci, úřady ani pomoci nechtěli, protože přece má už tu vytouženou změnu pohlaví za sebou. Vše pak vyvrchlilo sebevraždou v roce 2019. Stát Kalifornie podle paní Martinez zabili jí dceru hlavně tím, že jí odebral z domova na základě živého tvrzení o tom, že chování k dceři je, a teď cituje úřady, urážlivé. Za urážlivé oslovování původním jménem a biologickými zájmeny byla dcera předána pěstounům a následně byla v podstatě dotlačena k sebevraždě. Nejlepší je, že tohle pěstounství transgenderů s jejich takzvanou identitou nesouhlasí jejich biologičtí rodiče a tak je jim dítě odebráno a předáno právě pěstounům je v USA poslední roky dost časté a hodně problémové. I samotné transgender děti vypovídají o stále se zhoršujícím psychickém stavu po odebrání původním rodičům. To ale progresivistickým sviním nezabrání v tom likvidovat další a další rodiny. máme tu cestočasí. Cestování se za několik let brzy velmi nevyplatí. Novináři a tzv. odborníci, mimo jiné na CNN, začali pracovat na možnosti omezit lidem cestování. Samozřejmě je to kvůli klimatu, které je na tom zle a otepluje se a jedině zavedení Green Deal Great Reset komunismu tomu teoreticky může zabránit. Jedná se o uhlíkový cestovní pas. Cestování totiž vykazuje emise. A emise jsou prý zlé a oteplují naší planetku. Aby se tak nestávalo, ale zároveň, aby mohli politici dál létat soukromými tryskáči, třeba jen 50 km, vychte paní Lajenová, bude se prý muset cestování měřit na emise z něj vykázané Jakmile nějaký člen podřadného plepsovitého občanstva tento uhlíkový limit překročí, nebude mu žádné další cestování umožněno. A ne, rozhodně to není něco jako sociální kredit, který zavádí sci-fi filmy a v jednom městě dokonce Čína. Je to demokratické, protože je to zelené a odpovídá to ideologii Green Deal Great Reset. V důsledku to ochladí naší planetku a bude nám okamžitě zase dobře. Jakmile ty uhlíkové cestovní pasy nebudou, údajně se zroutí všechny prázdninové destinace, všechno se zatopí, schoří nebo to zmrzne a planetka bude neobyvatelná. Ale nebojte, ještě máte na cestování čas. Novináři a jejich zpříznění odborníci tvrdí, že pokud se něco takového někdy zavede, nebude to dříve než v roce 2040. Jenže tady mluvíme o USA. V EU jsou to schopni nejspíše zavést dříve než zákaz aut se spalovacími motory.